Takže, ano, ten uh, se pokročil a věc co jsem dostal, a pak budeme hrát. Ještě tedy předtím, než jsem jel, vůbec jsem to nečekal. Opravdu jsem to nečekal. Neironicky. Co se stalo, jo? Prostě už jsem měl odbyto na mečere a prostě přišel šéf play zóny, ne? a říká, že se mnou chce ještě něco jako pořešit, ne? Tak říkám, OK, fajn, dobře, už musím skoro jet, ty vole, nemám moc času. A prostě jsem teda s tím šel. A on říká, pojď tady prostě za backstage, jo? Ať, ať prostě se víc slyšíme, ne? A tak tam stojíme a on, no a co máš teďka za sponzory? My, my máme nějaký sponzory, tak co vlastně nemáš pokrytý, že bys třeba chtěl nějakou myš, tak něco, tak já jsem tam začal vyprávět. No tak spolupracuju asi s medmunkem, s Playstationem, možná MSI, jsou tam prostě všechno vykládal, ne? A on jako, hm, mm, dobrý, aha, ok, jo fakt, ne? A mě to vůbec nedošlo, o co mu jde, prostě ne? A on... No a kolik máš teďka diváků v píku? Já říkám, jo, tak mám teďka tak 15, když hrajou loko, když nehraju loko, jak je tam skoro tisíc, když to není něco Resident Sleeper. Jo, a on říká, jo, zajímavý, jo, tak to je hustý, to je docela D. A ty jsi teďka vlastně se nějak snaží to poutat, odpoutat, ne? A říkám, jo, tak já už to neřeším. A on najednou, a najednou prostě slyším z té hlavní stage, Pavel Herdin Mikeš! A já si říkám, Aha A on říká, běž na stage a já A tam takhle přišel úplně prostě Ten Confused Travolta vole WTF A vlastně na tý hlavní stage před těma, těma lidma Pustili se střih kde, kde jsem byl prostě vlastně já, mojí sportové úspěchy Pak tam bylo teda něco z mý bojí, boj, boj, kariéry, to jsem trochu zakrinžoval A pak jsem dostal tohle A tohle je teprve pro zatímní Protože uh, ješ, měl bych dostat nějakou kvalitnější, ale tu nestihli, no. takže prostě se zatím dostal tohle. A jedná se o oficiální sídlící slávy Československého e-sportu, tím od České asociace e-sportu. Uh, každý mečer tam dávají někoho. Uh, první tam byl Haki Junior, který vyhrál mistrovství světa uh, v Trakmánii, pak tam dali Čeklauda, myslím, který vyhrál mistrovství světa společně s Poukrovákem a tak a prostě je známý a uh, to je ten třetí, co tam je, Mazaríny, ne? Jo? No a pak, pak si řekli, že tam strčí teda mě, no. Asi kvůli tomu, že jsem vyhrál Copenhagen Games, což je taky trošičku světový, ale bylo to zrovna docela vypočítaný, že ty nejlepší týmy zrovna byly na něčem oficiálním rajoťáckým a nám se podařilo vyhrát na tohle, ale jako byl tam zrovna třeba na tom turnaji Reckless, jo? A spousta jako dalších drsňáků, takže asi, asi to byl dost velký úspěch na to. Nevím, jestli by mě tam dali, kdybych nebyl internetová celebrita, protože samozřejmě tyhle odsedění fungují vždycky tak, že se tím samozřejmě zpropagují a i ti, co to vydávají, ale je to pro mě ohromná čest a docela jako jsem nostalgicky zaspomínal a Fakt to, jako, fakt to jako, potěší, no, že, že, pro ně jsem jako taková dost velká uh, figura nebo ikona, že jsou ochotní mě tam jako dát, no. Tak proč to asi dostal Cloud, že já, no? no tak, Cl ale víš co, Cloud, Cloud, vyhrál mistrovství světa, že jo? Jo, vyhráli ty, uh, jak, se to jmenuje, World, Games, prostě jak tam byli ve čtyřech a brainili tam nad jednou Hearthstone hrou prostě čtyři. I tam spona. No, to je, to je jedno, to je prozatím, to můžu teďka třeba rozflákat nebo to pak prodat, že jo? Mně, mně přijde prejít potom něco dřevěného, tak to se vám pochlubím taky. Tak, a ještě poslední věc od x zóny Mi přišel balíček, jo? Asi asi k tomu Dead Strandingu. Teda, myslel jsem si, že to je k Dead Strandingu, ale pak jsem zjistil, že tam mám. Může mi někdo říct, co tohle je? Já to nemůžu identifikovat. Od jaký hry to je? Robot, no to je mi jasný, že to je robot, ale... Počkat, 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 počkat. B BD1. Sta... Nový Star Wars? Je to... To jsem si taky říkal, no. Jo, teď, jo, teď já jsem ty vole. Ježíš Maria, já, já, tam mám... nej dva kroky doprovází síla, jo, to je ze Star Warsu novýho, jo, jo, OK. Tak, tak to nejco má společného s hrama. Pak, pak jsem dostal tričko, který jsem dostal ještě na PlayStationu. Takže to už mám rovnou na sobě. Dead Stranding. Pak jsem dostal Dead Stranding samolepky ti můžu oblepit notebook nebo já nevím, uvidím, uvidím, ještě mám objednanou kolektorku, mám sběratelskou edici za 4000 vrc RCčku, na mě bude čekat, akorát vzhledem k tomu, že už to všichni už otevřeli, protože já jsem byl v píči, když to vyšlo a všichni to už natočili, ten opening toho děcka, tak uh, asi to zvážím, že to otevřu asi až jaký budu mít dojem z té hry. Jestli budu fanda, tak si to otevřu, jestli ne, tak to někomu prodám. Třeba za rok, až to bude mít nějakou cenu. A ještě v tom bylo tohle. Jako. Nevím, k čemu to úplně je. To. Uh, uh, ten deštník. To je dešník! Ty vole! je nějaký malej ty jo. Tak to jo. Tak to je dobrý. Kde máš pipi? Pipi mi ještě nedošlo. Hej, ale mohlo by to být, mohlo by to bejt udělaný ve stylu, jak oni mají takovej ten, takovej ten, jak to se to točí. A detekuje to ty svině. Uvidíte, co myslím. Až budem hrát. Protože jdem teďka už hrát. To je anální dešník.